Takže ahoj a dobrý den. Opět se vám hlásím pro změnu z vozu, zase na cestách. No a v dnešním díle bych chtěl poměrně stručně a rychle shrnout, řekněme, takový zásadní příslušenství, nebo to nejdůležitější příslušenství, který si myslím, že se bez něj v podstatě žádný fotograf neobejde. Možná nějaké jo, ale to jsou spíš výjimky. Takže jaký příslušenství je podle mého názoru nejdůležitější? Já bych řekl, že jsou to tři věci. Samozřejmě fotoaparát a nějaký rozumný objektiv nebo objektivy, to je jasný. Tady není o čem mluvit, navíc jsme se tomu věnovali už v předcházejících dílech. No a co se týče dalšího příslušenství, tak je to za prvé fotografický stativ, za druhé jsou to fotografické filtry a za třetí je to externí blesk. Stativ je dobrý vždycky, když potřebujete jednoduše stabilizovat foťák, objektiv, ruce. Takže stativ jako tam je to jasný a já si myslím, že každý krajinář v tomhle tom bude se mnou zajedno a bude jenom souhlasit. Druhá věc, fotografické filtry. Fotografické filtry se hodí vždy. Taký policajti zase. Fotografické filtry se vám budou hodit vždy, když budete fotit krajinky, ale taky třeba produktovku. Můžete použít filtr, proč ne? Mezi takový nejběžnější filtry patří UVčko, neboli filtr, který vám eliminuje ultrafialové záření. Potom je to takzvaný polarizák, neboli polarizační filtr na krajinku. No a do třetice je to takzvané NDčko, neboli šedý neutrální, neutral density, odtud zkrátka ND. Takže to jsou filtry. K tomu si něco povíme opět až v dalším díle, protože to téma je hodně obsáhlé. No a za třetí je to externí blesk. Vždycky, když fotíte někde v interiérech nebo kdekoliv, kde není dostatek světla, nebo když budete fotit třeba hodně reportáže, tak se bez externího blesku jednoduše neobejdete. Je to skvělý příslušenství, který lze využít nejen jako dodatečné světlo nebo dodatečné přesvícení doslova při blízknutí scény, ale externí blesk nebo blesky můžete využít stejně tak dobře takovýmu, řekněme, mnohem kreativnějšímu přístupu té fotografii. Takže toliko za mě. Dneska opravdu to bylo jenom krátce a rozhodně můžem doporučit stativ, fotografický filtry a blesk. K tomuhle tématu se ještě později zase vrátím, nebo ke všem třem tématům.